Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu dnes máme podle našeho plánu čtvrteční, pokud se... Ano, měl by to být ve čtvrtek, teď jsem si jenom nemohl vzpomenout vlastně, jak to mám naplánovaný ty videa. Čtvrteční díl z naší herní série, a to z vás zvoleného Toby the Secret Mine. Koukal jsem na mapu, zde máte totiž mapu. A právě teda budeme procházet čtvrtý, pátý a šestý level. Nicméně teda, jak jsem minule přemýšlel, jestli ten začátek minutový, jak tam byl, jestli to bylo taký level, nebyl, takže vidíte, že minule jsme udělali 3. No a dnes tedy uděláme 4, 5 a 6. No a my tedy jdeme na to, dámy a pánové. Milí hráči, spíše bych měl asi říct, teď nevím, jestli to, dámy a pánové, je úplně super, nicméně, kdybyste měli nápad, jak bych vám měl spíše asi říkat, nebo co si myslíte, že by bylo lepší, tak mi určitě napište. No a my se nacházíme asi někde, vypadá to, že někde asi taky nejspíš v lese, ale hodně nám tu prší a je to taková tma, to se mi ale vůbec nelíbí. Tak, ale zde už to tak asi, zde už vypadá, že už to bude asi trošku těžší. Že zde už to asi nebude úplná pohodička, nejbrž už tu máme další překážky, přes které se budeme určitě, ale kurňa fix, přes které se budeme muset určitě dostat a nebudeme chtít, aby jsme se na ně napíchli, což doufám, že se nám povede. Tak my počkáme, až to spadne, no a rychle to přeběhnu, zde to doufám taky co nejrychleji, ano, super, tak dáme barové, to se nám super povedlo, a já teď zkusím přeskočit. Toto, no a tohle se mi opět nepovedlo, tak, ale aspoň nás to uložilo, že nezačínáme úplně od začátku, ale uložilo nás to kousek od toho, což je super, tak, ale my tu máme další trojici, zdá se mi, že to vlastně takhle trochu přehání, že je tady toho až abnormálně moc, což ale asi tak bude muset být, nicméně, zkusím se teďka, to bude ale asi trochu těžší, protože se musím přes to co nejrychleji dostat, ale dostal jsem se. A my tu máme opět našeho nepřátele, který nám jaksi zablokoval cestu, ale jako, co teď? Teď nevím, co teď. Jestli přes ty bodliny nějak se vrátit. Mezerník nic, žádná propadlina, kam bychom mohli propadnout. Jo, už vidím, dámy a pánové, pokud si všimnete tam, vlastně od nás teďka na tom třetím zdvihovači, tak tam je aktivní naše tlačítko, aktivní naše upozorňovátko. A super. Chtělo to jenom chvíli přemýšlet, no spíš přemýšlet. Chvilku se dívat a hned vám došlo, v čem to spočívá, co máte teda spíš dělat. Tak super, teď se dostanu tady přes to rychle. No, máme tu zelenou, takže můžeme supravě pokračovat dál. Tak, ale co budeme muset teda dělat teďka tady? Doufám, že ten zvuk, doufám, že mě uslyšíte, nebudu muset asi vyladit zvuk, pokud to půjde. Protože jak to tady prší, tak to asi ne... No, doufám, že budu slyšet dobře. A sakra, teď se nám to dokonce propadá. Si musíme co nejrychleji dostat, tady musíte asi hodně rychle skákat. A kruci, nech se mám dostat tak rychle nahoru. Uf, to jsem teda přeskočil tak, protože mě vůbec nenapadlo, co mám, jak se mám dostat. Asi kupnu nicméně tady, jestli něco není. No, dámy a pánové, jako kdybych nehrál Limba. Prostě je tu opět zase něco, co vypadá, že tam nejspíš něco je a buď to tam je, nebo není. Tak, tady zapneme tuhle blbovinu. Až je koukneme sem, tady možná bude náš nějaký spoluobčan. Už jsme dlouho žádného nenašli, takže to tak asi vyplývá, že by to asi nějaký měl být. No, takže to je. Super, našli jsme našeho čtvrtého spoluobčana. No a my s radostí. No vlastně tohle asi nedáme nahoru. My z radosti se musíme dostat dál. A to bude asi jasně skočívat, že se musíme dál dostat tady. A musíme skočit tady. A tady. A teď tady. Tohle normálně neskočíme, takže tady se rozhoupem. Prostě už je to jako... Já jsem toho Limba odehrál doopravdy sice na tabletu, ale vlastně na počítači to máte potom stejně akorát jiné ovládání, ale... Tam to bylo zase, možná něco tam bylo jinak, ale spousta věcí tam bylo podobných, ale prostě tady, prostě tahle hra má určitě jednu hru, která je jednu věc, která je mnohem lepší než Limbo. A ta věc je určitě atmosféra. A na atmosféru to má mnohem lepší. No ale my jsme, to si děláte ze mě srandu, ne? Takže tam mám zhruba všechno přeskákat, jo? Jako fakt, jo? Jako když nám zůstal v ruce.
No tak dobré, ani moc dobrý, tohle mě tady to se mi teda ani vůbec, ani trošku nechce, asi se mi ani nedivíte. Ale zde budou asi trošku nervy, protože my se musíme přes to všechno dostat dál. Což bude asi docela trochu obtížné. Asi myslím, že to zvládneme. Ale vůbec se mě teda nechce tady přeskakovat. Jo, já už jsem si tam myslím, že začínáme úplně od začátku. Dobrý, takže teď mám jednu jistotu, že tohle prostě musím víc rozhejvat, aby jsme se dostali dál. OK, já to teda zkusím víc rozhejbat, ale nic vám neslibuji. Tohle video si myslím, že už asi bude i trošku delší než to minulé, 15,5 minutové nebo kolik mělo. Nejbrž tady už prostě nebudu vědět tolik co, takže bude asi všechno trvat i chvilku déle. Vidíte, že tady už jsem dokonce dvakrát nebo třikrát umřel. Což určitě je taky jedna z těch věcí. Jo, pojď! Dámy a pánové, super, já jsem to přeskočil. Teď hlavně musíme opatrně musíme rozhoupat ještě tohle, aby jsme doskočili tam na to dřevo, protože kdybych zdechl, tak by mě to určitě opět zase vrátilo, abych musel se rozhoupávat oboje dvoje, což by se mě teda už vůbec nechtělo, protože jo, stane se, že to nejde, a potom když to děláte nevím po kolikrát, tak by to taky bude. Tak, teď bude to místo, kde budeme muset skočit, nebo bych chtěl skočit. Super. Pojď. Jo, super. Možná a můj obličej při těchto chvílích je takový trochu vynervený, ale nedivte se, prostě já to chci udělat co nejlíp. A chci to udělat hlavně na poprvé, když to teda jde. Tak, tady jsme se posunuli opět dál a zde máme opět něco, kde dáme lezerník a kde se opět posuneme dál. No a dámy panové, posouváme se do našeho 5. levelu a pokračujeme dál. A co tu teď budeme dělat? Máme tu logicky páčku, takže za ní dotáhnu. A páčka nic. Zatáhnu nic znova. Aha, páčka nic, takže tohle nám asi nepomůže. Tam vidím nahoře nějaký kyblík, takže tam bude asi jasný, že ho musím dostat k tomu vodovodu, aby to tam teklo. Tady to prostě úplně napovídá. Tady prostě úplně napovídá, že vidíte to zašedlé místo, tady vidíte, že to jsou ty dřeva a tady prostě v tomto místě je taková mezera. Tam vám to prostě hnedka dojde, protože s tím máte něco udělat. No a my to teď napustíme vodou. Oha, tak asi jedna nestačí, aby to sjelo dolů, tam nám to určitě uvolní nějak dřevo a posune nás to dál. Prostě limbo jak dom. Samozřejmě v některých věcech. Tak, a my se posuneme dál. A co tu máme dál? Co tu, není to další level, ale další překážka. Ale zde to vypadá zajímavě, protože zde máme nějakou vodu, do které asi určitě nechceme spadnout. Co teď dáme, panové, co teď? Teď je otázka, co teď, protože máme tu prostě vodu a nevíme co dál, nevíme kam skočit. Přesto to asi nepůjde. Cíle se taky nikam nedostanu, mezerník nepomáhám, takže se vrátíme. A kouknu tam do té díry, tam vypadá, kdyby něco bylo. Tady v té díře to, myslím, že to není past. Nic. Aha, už to chápu. My to zatáhneme, voda, hladina se zvedne nahoru. No a my už budeme moct vyskočit. No prostě docela lehký. Počekal jsem, že mě to dojde později, ale došlo mě to, když myslel jsem si spíš, že to bude v té vodě, ale OK, nebude v té vodě, ale my tu máme lukostřelce, který po nám to opět střílí. Oh. A tady už to vypadá, dáme panové, hodně složitěji. Tady už to vypadá hodně složitěji, protože tady mezerník nepomůže. A máme tu páčku. Jde to kutále, takže jasně, my to budeme muset hodit dolů, protože tady asi nám to nikam jinam nepasuje. Jo a dostaneme to úplně nahoru, jasně. Akorát nevím, jak vám teda rozpěvat toto. Mám to zkusím úplně jak skákat, že třeba to chvilku upadne. Jo, už se to natahuje, super. Takže já to skutálím dolů, no a uvidíme, jestli se nám to udělá. Sakra! To jsem ale vůbec nechtěl vůbec spadnout tam dolů. Ale kolečko nám to zůstalo, což je super, ale chybí nám tady jde třetí kolečko. A že tady by bylo tady? Je tady. No jo, prostě tohle je. To už vám prostě dochází. A teď se omlouvám, protože mi jaksi. Pokud se to slyšet, tak se mi vybil foťák, takže tady už neuvidíte webku. No prostě na schvál, já to kvůli tomu jako natačit nebudu, protože už to mám super rozehrátý a zase bych musel tu hru začít úplně od začátku.
co by mě se zabral, ale prostě omlouvám se, teď už mě nevidíte, teď už mě pouze slyšíte a vidíte hru. No, ale doufám, že to přežijete. Super. Teď už se nám teda tady to dřevo dává dolů. Prostě to neřešte. Zbytek videa už neuvidíte můj obličej, já si myslím, že o nic nepřicházíte. Sakra, už běž dolů, ty mrcho, tě nechci co vidět. Super. Pátý level máme hotový, no a my se ze naší úplnou svěžestí pouštíme do šestého levelu, ve kterém začínáme opět páčkou, takže páčka znamená, určitě si to pamatuj, ale máme tu cedulky, takže to znamená, určitě si pamatuj cedulky, a to si to tak teda myslí. Prostě cedulky, ty si musíme zapamatovat. Tak. O sakra. No sakra. Vidím tam našeho občana, že je mi jasný, kam budu muset jít. Až tady ta mrcha, která tady dole plazí, vůbec nevím, co to je. Nějaký ještěr, až se nám to tak... se budu smažit co nejrychleji běžet a zachránit našeho spoluobčana. Super, tak no a tudy se asi nejspíši dostáváme dolů a takhle mu vlastně zdrhneme, aspoň teda doufám. Jo, doufám jsem velmi špatně, tudy se prostě nedostaneme. Ta mrcha nám teď utekla, takže my se tam opět vrátíme. Tak super. No ale jak se dostat nahoru, když ta mrcha, já nevím, proč si dělám pořád na foťák, když už vlastně mě nevidíte a foťák už je vybitej. Jo jasně, my musíme v tuhle chvíli, a teďka musíme co nejrychleji, jo, tady máme, tady to musím asi poskákat, jo, podle cedulek prostě, když nevít, tak vám v téhle hře prostě, sakra, no až tak se sem dostala ta mrcha. Pomoc! Ne, ne. Dohaje. Toto se nám nepovedlo, takže musím začít opět do začátku. A máme tam další nepříjemný cíl a my musíme před tou mrchou tam učit, což teda vůbec nevím, jak máme jako udělat, protože ta mrcha prostě nás pořád dohání. Což je prostě opět na prd. A já nevím, co s tím. Tak, teď se doufám obrátí, to nejrychleji. A my to tam teda zkusíme znovu rozkákat. Mně se nám to podaří. Tak, máme tu opět výkřičník a napsáno to, že to máme rozeskákat, což jsem rád, a teď musíme utíkat. Sakra. Ne, my jsme to nestihli. Jasně, tady hraje čas, dámy a pánové, tady nám bude hrát čas. Tady tam se prostě musíme vydat co nejrychleji doprava a utíct, jinak se nám to nepovede. Jinak se nám to prostě nikdy nepovede. Tady prostě se hraje s časem a s ničím jiným. Tak, teď se ta mrcha doufám vrátí. Mně se zdá, že teďka ona nezajíždí úplně dozadu. Jasně, ona zajíždí dozadu až my tam jsme. A teď dámy a pánové, otázka času. Teď se musíme vyrat tam a prostě jenom držet Dčko a věřit, že to stihneme. Jo, teď jsme to stihli, vidíte, ale teď, že je to opravdu načasované, že vy asi musíte prostě umřít, abyste zjistili, že prostě musíte utíct. No a zde byla budka a v ní jsou opět nějaké hodiny, nebo něco tady tíká, vůbec nechápu, co to má být. Tady mám opět další páčku, že by bylo něco za něho, ne, není tam nic. Páčka nejde zmačknout, takže to je úplně na nic, takže jdeme na žebřík, no a zkusíme něco na žebříku. A zde máme další naše rozsvěcovátko. A teď zkusím. Proč to nejde pořád? Jde na prd. Tak. Pořád nám to pípe, pořád nám to svítí. No už to asi chápu, dáme panové. Tohle je ta zmrdovina, kde vy... Ne! Kde vy asi musíte... Kde vy to musíte zmačknout, aby se rozsvítilo i to třetí světlo. A když teda asi svítí všechny, to se domnívám, že když svítí všechny, ještě svítí obě, jo, tak vás to posune dál. Au sakra, zde máme další hlavolam, už jsme měli v minulém dílu jeden. A co bude teď? Dáme toto. Jako co? Aha, tady budeme vybírat. Ne sakra, to jsem nechtěl. Dáme mezerník.
teď si musíme vybrat. Wow, co teď? Dáme třeba toto, nic. Toto, nic. Třetí, nic. Aha, to jasný, my musíme vždycky zapamatovat. My si vždycky musíme zapamatovat, jaký jsme dali, jinak nás to neposune. Takže máme třetí a první. Třetí a poslední zkusíme, nic. Třetí a první, a teď dáme třeba druhý. Jasný, druhý, a teď dáme to poslední, protože to ještě nikdy nebylo. Ach jo, nic. Třetí. Počkej, jak to bylo? První. Druhý. Teď zkusíme první. Jo, první. Teď zkusíme poslední. Jo, poslední. A teď jaký to bude? Třetí. Jo, to jsme dobře natypovali, to jsme úplně dobře natypovali. Já jsem prostě šel v nějakým, co asi nebylo. A to, co asi nebylo, nám pomohlo k tomu, aby jsme to uskutečnili. No a máme tu loading, takže jsme splnili i šesté kolo. No a jak vidíte, v sedmém, osmém a nejspíše i devátém dílu budeme v této válnici, nejspíše asi na poušti, a bude to tu asi hodně nepříjemné. Takže já bych se... Ou, co to sakra je? No to už to radši nechám na příště. Takže doufám, že se vám tady dnešní druhý díl, čtvrteční ze hry To Be The Secret mě líbil. Pokud ano, zanechte like. Nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mi můžete určitě přidat odběru. A pokud máte nějakou otázku, napište mi dolů do komentářů. My se uvidíme opět u dalšího videa. Zítra je pátek, takže nic, takže v sobotu u sobotní pohodovky Steam Free Games ještě asi nebude. Takže já bych se s vámi zloučil.